srdečně zdravím a vítám vás u Sojky, což je věžba ze Sojčích pírek. No a já si tady chvilinku budu s pírkama hrát. Ne, a teď mi přijde, já jsem přikrýval fliček od vosku. Teď mi přijde sníma takhle šolíchat. Tady mi zbyly ve sklenice malinký pírka, nevadí, dám je stranou. Já se naladím na to, co nám chce vyjevit věžba. Vy se můžete ladit taky, konec konců věm svůj získat můžete. Co tam říkáte? Vidím tady mohylu. Mohylu, která může být hrobem. Ale je to nějaký spíš zapomenutý hrob, nebo není to nějaký nový hrob, jo, že by byl třeba hrob starý, nebo je to nějaký starší jako hrob, spíš taková mohla, taková neopečovávaná, vedle ní roste taková květina a vidím tam takového kohoutka, nebo takovou slípku, nebo nějaké takové zvláštní zvířátko, že by to mohl být z určitého pohledu pes, který sedí a který sedí u hrobu toho pána, co mi chce říct. A je to nějaký výjev, který je hodně jako vzdálený. Vidím ho jako na... jako kdybyste se dívali z okna a viděli tenhle ten výjev velmi, velmi vzdálky někde na kopci. Na kopci nějaká mohylka, u ní sedí pes a vedle roste ta květina, kterou asi vy těžko uvidíte, ale je to jenom taková jako silueta, nějaká minulost, ale je dost jako podstatná pro to, co se asi děje teď, nebo jak vy prožíváte to teď a tady. A může to být zástupný symbol pro něco, co jste už jako dali k ledu, co jste už jako pohřbili v minulosti, co jste už uzavřeli a už jako nepočítáte s nějakým vývojem a už nechcete se k tomu ani vracet. A nepřijde mi to špatně, jak už to takhle máte. Teď trošku znělo, jako kdybych vám to vyčítal. A teď mi tady chodí jako nůžky, které se jako pomalinku svírají. Ale to je jenom příměr, nejde o to, že ty nůžky něco dostřihnou. Spíš, že něco, možná spíš jako ručičky hodin, které se jako přibližují. Že vlastně už chybí jenom velmi málo k tomu, abyste tu minulost úplně uzavřeli a úplně ji jako propustili. A to, že se to děje v čase, že už tomu zbývá jenom málo, je vidět, že nemáte to tedy ve svých rukou, nebo ve své, jako, nezáleží to na vašem rozhodnutí, na vaší vůli, je to skutečně věcí času, kdy se to všechno jakoby propustí do té minulosti. Takže doteď vlastně vaše kroky byly nějakým způsobem ovlivněny tou minulostí, i když jste ji pro sebe uzavřeli. Ale tohleto uzavření přichází v čase, to znamená, může přijít přes někoho. Opět mi tady chodí tady pírka. Jo, že to první pírko představuje jinou osobu, která vlastně jako kdyby píchla do toho tématu, ale tady to píchnutí není jako bolestivé, to bychom si rozuměli. Jo. Je to spíš jenom souhra okolností, jo. Prostě pluje tímhle směrem, přiblíží se mi a možná, že se takhle jako mineme, ale vlastně pomůže mi tu minulost nějakým způsobem douzavřít. Takže v tom není žádný záměr, jo, že by ta osoba si řekla, tak teď prostě ti to tady ne. Dokonce pak tyhle ty dvě větší pírka vnímám jako takový zoom, jakože tadyhle vidíme, jak se k sobě přibližují a tadyhle už došlo k tomu sklouznutí, dokonce to jedno pírko předběhlo to druhé. To znamená, že ten druhý zcela neuvědomil, jak vstupuje do mého života a předchází mě a tím, že mě předchází, tak mi vlastně jakoby čeří tu vodu na hladině, ale vytváří mi vlastně jakoby klidnou vodu, že vlastně rozráží to, co je přede mnou a já už jenom taky jako následuju. Pak tady vidím fázi překrytí jako v těle dvou pírkách. A to je to výsledný, to je to, kdy se vlastně překryjí ty ručičky těch hodin a ta minulost se vlastně kompletně uzavře. I když s tím mizí určité jakoby štěstí,
A zvláštní je, že to štěstí jsem si dlouhou dobu jako nesl sebou. Jo, že jsem ho nesl sebou tak dlouho, že jsem si říkal, že přeci ho přenesu do té další životní fáze, ale je vidět, že mě tady čekají zcela jiné jako lekce, nevím, jak se to nazvat lekcí, zcela jiné zkušenosti, které už mají potenciál toho štěstí, které já jsem si chtěla tak jakoby křečovitě podržet. Ale tím, že se uzavře ta minulost, tak i ta představa toho štěstí odplouvá jako pryč. Zajímavé je, že tato dvě pírka mě asociují další vývoj toho, té soustažnosti. A že s tou osobou, jako já jsem v nějakém kontaktu, takže to není úplně neznámá osoba, než bychom mohli říct osud nás vedl dohromady, ne. To je osoba, která v nějakou určitou chvíli uznala kus naší pravdy, vnitřní pravdy, kterou jsme vůbec nepočítali, že by tahle osoba zrovna mohla nějak zarezonovat souzdu. Tím se to vlastně celé poskládá, propustí. Já pustím to štěstí a mně se otevřou jako nové možnosti. A zajímavé je, že přichází vlastně po dvou. Že ta příležitost není jako jedna, ale přijde v takovém balíčku jakoby s druhou. A není to, že si budu vybírat, já je budu moct přijmout obě. Jo? Takže se tady vlastně krásně zase ty nůžky otevřou. Já mezi těma nůžkama propluju a využiju toho, co mi ten osud vlastně nabízí. A otázka je, kam mě to posune. No a v tomhle tom pírku, není to na kameře vidět, ale ono má tenhle ten tvar, že se jako stáčí nahoru. Já vnímám, jako když se rozjíždí letadlo a zvedá se do vzduchu. Mně vlastně přijde do cesty něco takového, že ta příležitost, kterou já využiju, bude mým vzestupem. Není to vzestup strmý, je to pozvolný, pak se to ano, ono trošičku jako víc zvedá, ale to už je přirozený jako k tomu procesu. A to, co zůstalo v té skleničce, mi přijde jako takový jako potrat, nebo něco, co už možná spíš bych měl říct odpad, jo. Tím nedegraduju ta peříčka, jenom, že to je to, co už jako bude nepotřebné. Takže já i něco jako vyhodím, něco vyextrahuju z toho svého života a už to je nepotřebné a dám to stranu. Možná se to bude ale hodit někomu jinému, proto říkám, že to nemá tu energii. Já vím, že potát se asi těžko někomu hodí, ale když to nazvu jako odpad, tak pro mě to odpad je, pro někoho to ale může být nějaký poklad, jo, třeba. Tak víte, že jsou typy lidí, kteří chodí na blešáky, že jo, možná, že něco ze svého života propustíte, co se tam dlouho drželi, nějaký starý nábytek, nebo knížky, nebo něco, a vy to prostě pustíte, ale pro někoho to bude poklad. Je, to jsem vždycky chtěla učebnice čínštiny. Je, to jsem vždycky chtěla mít sbírku DVDček. Je, to jsem vždycky chtěla něco. Něco pustíte, co je zástupcem pro tu minulost. Někomu se to bude obrovsky hodit. A necítím v tom žádnou jako finanční odměnu. Vy jste rádi, že jste to jako propustili jenom tak, protože vás to drželo vlastně celou dobu však. A teď už si jenom užijete vlastně ten vzestup. A hlavně, tohle vám už nebude chybět. A kdybyste tohle pustili předtím, než se ty nůžky takhle jakoby, nebo ty ručičky setkaly, tak by vám to extrémně chybilo. Jo? Bylo by to, že to má přece pro vás velkou duševní hodnotu. Ale tady to setkání těch dvou energií to vlastně všechno pročistilo. Takže to je úplně jako vlastně super. Ale já bych to nevěděla. No, zajímavá věžba. Tak děkuju, Peříčko, děkuju, Sletko. A myslím, že příště.